Kdyby to je svátek a taky něco stojí. Až 200 korun museli dát fanoušci za lístek, ale zejména těm slávistickým se to vyplatilo. O tomhle derby budou vyprávět i za několik desítek let. Přitom si to pro červenobílý národ nezačalo vyvíjet dobře. Už ve čtvrté minutě Kysel posunul na Miroslava Matušoviče a ten otevřel skóre. Radost na spartanské lavice mohla být ještě větší. To, když pár minut poté Kysel pro změnu našel Zelenku, jehož přihrávku napálil do golmana Kozáčíka Došek. Poláčkovi pak nestačila ani prázdná opuštěná branka. První klíčový moment zápasu. Další mohl přijít v zápětí. Kapitán Petráš podtěl v pokutovém území Hrdličku. Verdikt sudího Jary byl jasný. Penalta. Pavel Fost souboj s Blažkem prohrál. V tu chvíli to vypadalo na další promarněné derby ze strany Slávie. Ale ještě do poločasu červenobílí vyrovnali. Centr Vlčka propasíroval přes Kysela do branky Dušan Švento. V poločase vyrovnáno 1-1. A pak to přišlo. 61. minuta. Roch Jarolíma a v pokutovém území vyskočil jen Martin Latka. Spartané zůstali stát. 2-1 pro Slávii. Za 80 vteřin Švento obloučkem přihrál Vlčkovi a ten dalším obloukem přehodil Blažka. 3-1. Sparta má podle inkasovaných gólů třetí nejhorší obranu v lize. Podívejte se, kolik prostoru dostal Matěj Krajčí. Svoji pohodovou vycházku velkým vápnem zakončil čtvrtým gólem. Sparta úplně zmizela z povrchu Strahovského. Petrou si dal málem vlastní gól. Slávie rozmetala Spartu 4-1. Před nejvyšší návštěvou ligového podzimu zlomila Slávia nepříznivou bilanci posledních let. Spartu porazila naposledy před 3 lety ve finále domácího poháru. V lize čekala na výhru dokonce 6 let. Slávia rozhodla zápas během 6 minut v průběhu druhého poločasu. Já jsem strašně rád a strašně jsem nadšený z toho, i z atmosféry, i z výsledku, takže já jsem nesmírně rád a šťastný, že jak to dopadlo teraz.